Čau lidi, dneska jsem tady se sebou. Jo, a na začátek chci říct, že pokud tady bude 50 lajků, tak odhalím Sebu. Co na to říkáš, Sebo? Že... Těch 50 lajků bude dohodnout, jinak tam k vám přijdu a zavřu. Ne, kecám. OK, takže já si tady asi interview toho Sebíka. Jo, Sebo, ty hraješ? No. Takže já vám do chvilku stopnu a uvidíme se, jak budu hrát. OK, takže Sebík už nás intervjuoval, takže jdeme hrát a asi budeme hrát Knockout nebo Duo Showdown. Jo. A nebo Rankedy. Vyhrávat doufám. A já doufám, že tam bude třeba tak těch 50 lajků, jak říkala Bára, a 25 těch odběrů. Já mám už 25 odběrů. Já mám 20 odběrů, Sebo. Tak aby ti dali dalších 25 odběratelů, ne? Ale já už mám 300 něco. Co? Já už mám 309. Kolik máš? 309. No. 25, jo. Jo. Vidíte lidi, kdo chce, můžete dát, jestli chcete, můžete dát dokonce víc. No, mě to je docela jedno, ale jako mohli byste to dát. Jako nebylo by to špatný. Jo. A mohli bychom dohnat Vicky, který už kanál nemá sice. Kdo to je frajer, kdo to nedá, tak je, nevím co. Tak je noob. No, tak je tam to hnědý v záchodě. To jsem neřekl. Sebo, takhle se bavit s panouškama nemůžeš. A Sebo, jestli chceš, tak můžeme natočit i jiný video a můžeme tam třeba hrát Roblox. Jo, mě napadlo třeba. No, to nedám. I když můžeme to dát ještě. Ještě tam je nějaká šance. Tak záleží, jestli ti to baví, že jo? Odmíhat. Oh no. Oh yeah, my to dali. Easy lidi. Takhle se hraje Brawl Stars. Se Sebou a Barčou. OK, za chvíli budu mít koníky. Za chvíli budu mít 200 coinů. Já vůbec nevím, co jsi tam teď říkala, ale OK. A jdeme další hru. No jako v tom, nevím, jestli to říká, no v Tropy Road. Jakože budu mít 200 coinů. No tak tam, ty máš pohádky, ne? Takže lidi, už jdeme teda hrát, takže... Oh no way, mě to spadlo. Jo, takže... Takže lidi, právě teď do komentářů napište... Právě teď do komentářů napište, jestli si myslíte, že tuhle hru vyhrajeme, anebo prohrajeme. Proč tam mám tu plenu? Jo, takže jdeme. Já dávám ready, čekám na Sebu. Sebi, dej ready. Jo, já tam mám plenu doslova. Já jsem totiž mýval. Ale mývali nemají plenu. Protože já nejsem v sobě. Bylo dobře ty. Mě včera přišli kočičí nálepky, já jsem totiž milovní kočiček, dokonce i ponožky, tak jsem si všechny ponožky dal na sebe, jakože ne všechny.
No, udělal jsem si 3 vrstvy, to sice jo, teda to. A celý mobil mám polepený kočičími nálepkama. Fakt. Jako kdyby... A ty teď nejsi s palubkou, ne? Zajímalo, nezajímavo. A ty jsi teď s palubkou, nebo nejseš? Spiderman přeskočil kontejner, narazil boty čekatele, nevím. Oh no, mě spadl telefon, protože jsem bojovala. Oh no way, no way, no way. Jsi mrtvej? Tak jsem mrtvej já, no. Oh, Dara je taky mrtvej. lidi, jakoby vyhráli jsme. Dává těch 1000 milionů. Jako vyhráli jsme to. Nevyhráli. No jako vyhráli, ale nebyli jsme první. Já jsem to ještě poslala klubu. Já to poslala klubu. Oh je, lidi, máme tier 19 na El Primovi. Pošlové, já asi nemůžu zahnout. Ještě 10 pohádků a budu být. Jdeme hrát, ano. OK, takže jdeme hrát. Dáme třeba ještě 2 hry. A dáme třeba ještě 2 hry a video bude končit. Jo. A pak zahrajeme klidně Roblox. No, takže 2 hry, play again. Mhm. Tak já doufám, že se aspoň někomu bude líbit to video a dá ten like. Jo. Protože to fakt rád. Jo, like by byl. Like by mě docela potěšil. Prostě lajky a odběry, mohla by se chlubit. Se budou divit, jaký mám kamarády v komentářích. Hej, ne, research like. A kdybyste chtěli další video o Brawl Stars, tak můžete napsat do komentářů. Tohle je Byron. Mhm. Jo, takže zatím vyhráváme teda. Já jsem zemřela, tak to je na tobě teď. Tohle je... OK, takže prohráli jsme na -1 pohádek, no way. Já brečím. Já mám playkem. Dneska budu mít McDonald's. OK, takže lidi, jestli máte rádi McDonald's, tak dejte like na tohle video a pokud KFC, tak dejte odběr. Nech mě být, kolik je hnusnej. Oh